Čau lidi, vítejte u dalšího videa a jsem tady s Nikolou Kubeštovou, čau! A my máme pro vás video, že tady máme v čotovce papírky a jeden si vylosuje taký papírek a co tam je napsaný, třeba kdyby tam byl pes, tak poslepu musíme nakreslit psa bez koukání, no a uvidíme, jak to dopadne. Tak, jdeme na to, tak kdo začne? Já. Ty. Třeba chtěl dovolním. Tak poslepu losuj. Au. Si nějakou vyber a to máš nakreslit. A Nikola má nakreslit. Sedni si, nejdeš tam vidět. Kyblík s A Nikola, Kyblík s sedni barvou. si, takhle nejdeš vidět. Normálně. Sedni si normálně, třeba stolecký. Nikola má nakreslit kyblík s barvou. No, tak uvidíme, jak to dopadne. Poslepu. Dám jednu kapku, jo? Mám to? Jo. No, teď je. A tady to Nikola nakreslila. Tady vidíte to? Kyblík s barvou, ale docela hezký oproti mě. Tak a teď losuju já teda. Teď je. Pojď, já to budu. A já mám nakreslit Ukaž. ananas. Tak to zkusíme. Ne, nedávej to tam. Zkusíme nakreslit ananas. Ukážeme a je výtvor. A tady to je můj výtvor. Ananas. No, To tvoje vypadá oproti mému hrozně hezky. No, to je jasný. No, Tak, teď losuje Niko. Poslepu. Si nějakou vytáhni a máš nakreslit. Já ti tady to. Tak a máš nakreslit. Podej mi ten papír. To mám nakreslit. Notu. Nota. Tak kresli. Tak Nikola má nakreslit notu. Poslepu. Dobrý. A tady to je Nikoli výtvor, nota. Počkejte, tady to je to moc hezký, že ano. No a jdeme Dál. Jdeme dál, tak teď losuji já. Dál. A mám nakreslit disco kouli. Tak to zkusíme. Disco kouli, já neumím ani normální kouli, já to je disco. Takže jak poslepu. Já vím. Jo. Tak Prostě mi se jenom podáme. omlouvám se, teďka jsem šel. No a když jsme skončili, kdo měl teď jít? Já. Tak. A Nikola má kočku. Teď já to bude vypadat. Jak murcha. Ty oči máš ale trošku vedle. Ale neotevírej ty oči. To vypadá hrozně. To je Můžu? hrozně, jo. Ježiš! A ukážte, tak to je Nikolevý tvor. Kočka. Ukaž ty Prdla. oči, že je máš špatně. Tady vidíš. Tak. A to je trošku vedle. A já, já to dám takhle nahrnout sem a já mám hrnec. Tak to zkusíme. Poklid se. No. To je lepší, než tam půjde. A to, když jsem nakreslila hrnec, nevím, jestli to bude vidět. Kde si hrnečku? Kde pak si? Kde je ten hrnec? Potom tady. Tady je můj hrnec. Nevím, jestli jak moc pojede vidět, no, dobrý. No a Nikola má konec na vodu.
To ne, jak se zalejvá voda, víš? Kde moje? Ško, no, tady. Konev, jak se s tím zalejvá, tak to má Nikola nakreslit. Na ti to nepíše, kámo. Fajn. Jakože ta voda. Teď můžete vzít. Potom, jo? A teď to je Nikoli výrobek. Tady a tady prystříká ta voda. A já mám konvička na čaj. Maloj, děvče. To bude určitě zase nějaký skřet pitomej. Tak já to zkusím tam namalovat. Já nevím ale kreslit ani konvičku, když vidíš a na to poslepu. No, to je fakt hezká. A tady to je moje konvička. A počkat, to asi nejde moc vidět. Vidíte ji tady dále? Jo, tady. Tady ji vidíte? Dobře. No a teď Nikola. Nikola má... To je moje? Bábovku, to je moje. Tak kresli. To není moje. Tohle je moje. A nám vem si mojí, tady to nepíše. Ne. Moje. Děti to nepíše na ty moulo. Ty moulo, šmoulo. Můžu si to zatím obkreslit. Jo. Už poslepu Nikola. Jakože je to, můžu tak já? Takže ukaž to tam. Tohle je ta moje bábovka. Je povedená. Se cukrem. A já mám 2 lístečky. ne. Stůl. Vidíte? Stůl. Tak, jdeme nakreslit ten pitomej stůl. Ten tady dávej. Máme tam poslední 4 lístečky. Mně to nepíše. Jako to něco, mě to taky nepíše. Když Vydržte, já přinesu nový tušky. mělo být takhle. A jsem nakreslila takovýhle stůl. Vidíte to? Tady? Ne, nevidíte. Tak tady, vidíte? To je můj stůl. No a Nikolo, ty máš, já miluju růžovou, ty máš už jenom 2 lístečky. Tak se poper s rybou. A se už na druhou stranu hádakáme. Jo, na druhou. Jdeš? Město zlato, když přemýšlíš, kam jít spát. Tady něco zpívám. Hezký, kámo. Tak se jako nevyznám, jestli to je pták nebo ryba. Asi mořský pták. Tohle je můj výkres. A Ty tam moc nepíše. To ti četíš. A ty? já mám židle, jo, ty máš úplně to nejtěžší. No jasně, já jsem drží dostat ty svoje. Tady. Tak židli. Zkusíme to nakreslit. No hezký, viď? To je můj výrobek tady nahoře. Tak a můj je jasný ten poslední, dáš mi ho? A Nikola má nůžky. Proč je život tak krutý?
Proč jsem spíš já, tak krutá jsem ti to udělala. Píše? Mhm. Jo. Hezky. Vydrž. Takový to připojení. A to je z našeho videa všechno. A tady máme kolibídebek. A to by bylo všechno. Od našeho videa. Tak mějte se krásně, kládejte básně, já se s váma loučím a čusa. A ještě Nikola se s váma chce rozloučit. Svobodě zdar. Tak jo, dejte like, odběr, komentář a čau.